vítejte u Instinktu Jaromíra Soukupa. Dnes jsem si chtěl vzít na sebe kimono. Myslel jsem si, že tím udělám mojemu prvnímu hostu radost. Za chvilku vám to dojde. Je to samozřejmě hlavní rekvizita mého prvního hosta ve filmu Jáchym, hoď ho do stroje. Možná už tušíte, kdo je mým prvním hostem. Ale žádné jsem nesehnal. Můj první host mi přijde trošku smutný, tak jsem ho chtěl trochu rozveselit. Víte, to se někdy stává, nebo aspoň mně to přijde, že to tak bývá, že lidé, kteří baví lidi, jsou ve skutečnosti trochu smutní. Uvidíme, sami se přesvědčíme, jestli tomu tak je. Hodně lidí využívá situace, když jsou v televizi, aby si tak trochu postěžovali. Aby si postěžovali, že nikdo nemá rád, že jim opustila žena, nebo že se právě rozvedli. Já podezírám to, že chtějí získat přízeň krásných žen v publiku. To není můj případ, i když někdy to na mě přijde. Já bych chtěl taky někdy obejmout a říct, že jsem hodnej. No. Ale když mám tyhle ty smutky, tak stačí do schránky, tam najdete spoustu lidí nebo vzkazy od spousty lidí, kterým taky chybíte. Od ČEZu, od vodovodu. A máme jenom dvě jistoty. Ježíška a Berňák. Ten za námi přijde určitě. Takže když budete mít pocit, že na vás nikdo nemyslí, vzpomeňte si na Berňák. On na vás myslí. Spolehněte se. Což mi připomíná taky takový starý židovský vtip. Kon přijde do kanceláře a otevře první dopis a tam píšou: s politováním musíme konstatovat, že jsme žádné peníze neobdrželi, ať jsme vám fakturu zaslali už před měsícem. Kon zavolá sekretářku a říká: pište, vážení, nevím, čemu se divíte, když jsme vám nic neposlali. Nebo ještě jeden vtip, ten je takový aktuálnější. Andrej Babiš chytí zlatou rybku. A ona mu říká: chtěla bych ti splnit tři přání. On řekne: no tak já bych som chtěl mít takovou bohovskou farmu. Nie? Čapí hnízdo. To je dobré. A teraz bych som chcel hodně penězí bez práce. A okolo v té farmy je spousta žlutých lánů s řepkou. On říká: no to je dobré. A teraz bych som chcel být ozajstným Čechom. No, blik. A pan Babiš je na finančním úřadě a tam mu říkají: špatně vyplněná daňové přiznání z řepky, blbě vyúčtovaná dotace na Čapí hnízdo, běžte si ke kurtinku exekuce a to kontrolní hlášení se naučte podávat včas. Tak jsme zase doma. Takhle my si tady žijeme. Spousta lidí mi vyčítá, že se pořád na něco ptám. Že by taky o mě chtěli něco vědět. Chcete se někdo na něco zeptat? Určitě. Tady pán. Jestli bude na Vánoce máslo? Nebude. Nebude. A do čeho dalšího bych ještě měla investovat? No ono bude, ale nebudete si ho moc koupit. To je jedna věc. Protože jsem do něj investoval já. A Andrej Babiš, předpokládám. To je nejlepší investice. Co byste ode mě čekali? V dnešních dnes nic jiného než máslo neskloňujeme. Pán se chce zeptat. Pane řediteli, chtěl jsem se vás zeptat, protože jsem viděl v některém z minulých pořadů jeden, kde jste vlastně vyslovil, dá se říct, hold zpěváku Princovi, což je taky můj oblíbenec, ale přesto můj větší oblíbenec je Michael Jackson. Tak se vás chci zeptat, kdo z těch dvou je pro vás nej? To je jednoduchá otázka, těžká odpověď. Tak na tohle vám odpověď neřeknu, protože oba dva jsou legendy světové hudby a upřímně vybírat, jestli je lepší Prince nebo Michael Jackson, to nejde. Oni oba dva jsou skvělí, to si myslím. Děkuju. Tak pojďme zjistit, jestli lidé, kteří baví lidi, jsou jako lidé uvnitř smutní. Můj první host je Luděk Sobota. Ha, ha, ha.
jede. No, tak. Já myslím, že na klucích z kapely Grubent je vidět, že mají z vašeho příchodu opravdu radost stejně jako publika, což svědčí, jako publikum, což svědčí o tom, že jste mimořádně oblíbený. Tuhle písničku zpívám do dneška na zájezdek. Jak dlouho už bavíte lidi? Ježíš, to vám neřeknu. Já jsem blbej na počty a jako jak dlouho, no asi dost dlouho. Musím se zeptat na to, co jsem naznačil v tom úvodu. Přijde mi, že se u svých vtipů moc nebavíte. Je to pravda? Musím se na to zeptat. No tak oni to kolikrát ani pořádný vtipy nejsou. A já jako... Mě málo kdy rozesměje i teda něco jiného, jako než... Já sám sebe nerozesměju nikdy. Možná moji ženu někdy, jo, ale jinak jako, že by mě... Někdy si bavili grotesky, když jsem byl jako dítě a potom jako Mr. Bean třeba, nebo takhle, a nebo Václav Trégl taky. No. A ono to vypadá, vaše scénky, ale u každého dobrého komika, ať je to Felix Holzmann, ať jste to vy. Jo, to jsem zapomněl na Holzmanna, toho já ctím nejvíc. To vypadá, mimo jiný teď v České televizi byl střihový pořad, který jste uváděl, Felix Holzmannovi. Musím říct, ať je to na konkurenční televizi, tak jsem se na to opravdu rád koukal. Ono to vypadá, že to jde samo, že tam přijdete nepřipravení a plyne to samo. Jak moc se musíte připravovat? O Felixi Holzmannovi bylo známo, že musel mít přesně ten scénář daný a že nerad improvizoval. Já jsem Felixe Holzmanna poznal vlastně to už je velmi dlouho a znal jsem dokonce jeho, vlastně to byla sestra jeho ženy, jo, a ona dělala kdysi v Ústí nad Labem, kde já jsem vedl takovej, i když už jsem byl profesionál, tak jsem tam vedl v Domě kultury ochotnický soubor, kde ona byla se mnou v tom souboru a ona mě s ním seznámila, takže já jsem ho znal dřív, než to, já jsem o to hrozně stál. Já Felixe Holzmanna uznávám za nejlepšího z našich komiků. Je pravda, že on to měl promyšlený do posledního detailu. Vynikající komik. Já jsem se ho snažil, dokonce jsem s ním chtěl dělat, jo. Ale on mi řekl jednu chvíli, že mě viděl už na jevišti a když jsem byl u něj doma a říkal jsem mu, že bych s ním chtěl spolupracovat, tak on mi řekl, no víte, já jsem si všiml, že vy taky spíš chcete hrát toho blbějšího vždycky. A víte, ono, dva blbci, to nejde dohromady. No, takže my jsme, sice napsali jsme jednu scénku spolu dohromady, to bylo o tom, jak dva blbci luštějí křížovku. A pak on to dělal stejně s Lubomírem Lipským, ale prostě k té spolupráci nedošlo, nicméně jsme se stýkali vlastně pořád až dalo by se říct do jeho smrti. On potom jezdil na těch zaoceánských lodích a tenkrát já jsem ho pozval na mý narozeniny a on mi napsal, Luděčku, doufám, že budeš pořád mladší a mladší, až tě nakonec budou vozit v kočárku jako miminko. No, a musíte to mít tedy vaše scénky přesně naskriptované, popsané, nebo rád improvizujete?
Já jsem, když jsem byl v Ypsilonce kdysi v Liberci, tak jsem improvizoval. Mě to ze všeho bavilo nejvíc. Jo. Dokonce jedno představení jsme udělali s Pepikem Dvořákem takový, že režisér Bočan nevycházel z údivu, protože my jsme vlastně odmítli cokoliv zkoušet. Jo. Já jsem řekl, hele, přečti si to Pepíkovi, a vůbec se to neuč, jako. A ten Bočan byl šokovaný, mu říkal, ne, to chcete dělat. Já jsem říkal, no protože to by nebylo pravdivý a nebyla by to taková sranda. A ono to bylo opravdu, jako, dneska už by to nedokázal. To je otázka, jak je odvahy, jo, a mládí, no. Luďko, já přiznám se, že jsem váš obdivovatel mnoho let. A většinu vašich filmů, desek s Miloslavem Šimky a tak dále, mám jaksi najete, jak se říká, znám je. A některé vaše hlášky považuji za kultovní. Já jsem vášnivý cyklista, o víkendech jezdím na kole a třeba takové to z filmu, jen ho nechte, ať se bojí s Helenou Vondráčkou. No, tak šlápnu do toho a budu tam. No, je to teda kopec. Pořádnej kopec. No, tak to si opakuju. Ale to byl jeden z mála filmů, to režíroval Ladislav Richman, který velmi ctil ty moje improvizace. A dokonce tohle vlastně předcházelo tomu filmu, že jo? Jak jedu na tom kole. A on to na mě chtěl a říkal, říkej si tam, co chceš. No. Tak on je to teda kopec, pořádnej kopec. Nebo to je u nás aktuální. Číňani, těm stačí zrnko rýže na den. A kachna velká. To bylo s Miloslavem Šimkem. No to nebylo s ním, to jsem říkal už v Ypsilonce kdysi. To jsem si vymyslel takovou blbost a myslel jsem si tenkrát, že je to, nebo i dneska, i nedávno, až vy jste mě z toho vyvedl, myslel jsem si, že je to trošku infantilní, ale jak je vidět, vy jste si to zapamatoval, možná, že bych to ještě možná zkusil znova. No. Teď vás vyzývám s tou vaší typickou intonací. Něco, co si ze své tvorby vzpomenete a diváci to určitě ocení, ať už se Jáchyme hodil do stroje, nebo z hovoru s Miloslavem Šimkem, nebo z jenho nechte, se bojí. Nebo třeba to, co používám na poradách. No vážení přátelé, co s tím budeme dělat? No asi nic. Tak, já jsem si víc upřímně řečeno zapamatoval, mě to trochu šokovalo, že když jsem točil teďka okresní přebor nedávno, ono už to bude pomalu 4 roky, tak vlastně to bylo ještě z filmu Jáchyme hodil do stroje, kde jsem taky, já už jsem pak improvizoval všude a dokonce i v tom Jáchymovi, ale tam to vzniklo, tam to říkal Peterka, ale já jsem mu podával tu ruku v tom judu a tam byla věta, někdy to z něj vyhrklo taky, jako, protože tam to nemělo být, že já mu podávám tu ruku, jo, a dávám ho na nohy jako trenéra. Tam bylo prostě, on říká, ne, nebudem se pouštět do větších akcí. Jo. A my to začali používat i u nás v rodině. A dokonce jak jsem... Tak poslední hláška z jenho nechte, se bojí. Klasik je na místě.
No a tak tohle to bylo z Jáchyma, ta hudba, to si pamatuju. Ale no to jak jste ujížděl tím dánským autem. No, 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 no. Ale jako... Máte to jenom... vylovení, odbahnění. To jenom jsem chtěl dodat, že vlastně jsem tohleto, nebudem se pouštět do větších akcí, tak já jsem si nemyslel, že to tak jaksi zlidovělo nebo zdomácnělo tady u nás, ale pak jsem točil okresní přebor a tam už režisér na mě chtěl, abych hrál vážnou roli, tak jsem to splnil, protože to není tak těžký jako tamto. A právě najednou jsem si všiml, že ty kameramani zcela samozřejmě, oni říkali, no, postavíme tu kameru. Ne, počkej, postavíme ji tadyhle, tuhle druhou kameru, tady tuhle kameru, tamhle. Ta... Ne, to ne. Nebudem se pouštět do větších akcí. Poslední dobou sem přichází, tak poslední pět roku přichází móda čím dál tím více z Ameriky stand-up komiku. Sledujete tu scénu? Vidíte tam někoho talentovaného? No, já jsem to sledoval už od začátku. Mně se to docela líbilo. Já jsem teda upřímně řečeno ten stand-up vlastně dělal nevědomky, že to je vlastně i v Americe. Jsem to dělal v Liberci kdysi, protože, ale to bylo čistě na úrovni improvizace a tam jsem si vymýšlel dokonce na fleku ze zoufalství, protože ten režisér Šmí do mě chvílema strčil, když tam nebylo moc, se lidi nesmáli, tak on do mě strčil a říká, jdi tam a něco říkej. A pán, no počkej, neblbni, ale co? A u tebe je to jedno, stejně se... Jakože se vám lidi budou stejně smát. Stejně, no. Vtip, ale... vtip, když, jak se vrací Češi z dovolené a ten pilot s tím letadlem plácne o zem, zadrncá to a ten vedlejší pilot říká, prosím tě, prostě jen tak třískáš. A to je jedno, oni stejně zatleskají. No, ale no, tak to nechci vzpomínat teď na poslední let na Sicílii, ten s tím pěkně praště. A stejně zatleskali. A stejně zatleskali, to jsem se ale divil, no. Ale, o čem jsme to mluvili předtím? O stand-up komici. Jo. No, já můžu říct, že mně se některé ty jejich výstupy nesmírně líbily, ale upřímně řečeno, nějak se to posunulo celá ta doba, že najednou oni se nebojí, nebo není jim to žinadní, jako by bylo mně, posunout to do roviny takových trochu sprostěren. A ty zprostěrny samozřejmě na lidi sice zabírají, ale bohužel ta laťka jde trošku níž. No. A z těch tváří vidíte tam někoho konkrétně, někoho, kdo se vám líbí? Ale tak oni občas jsou jako třeba Pavlásek nebo ta Kočičková nebo Knor a jsou občas dobrý, ale jak říkám, chvílema se dopouštějí i oni všichni takových nějakých pro mě faulů. No. U muzikantů platí, ne vždycky, ale dost často platí, že čím jsou starší, tím se vrací k takovým kořenům bluesu, jazz. U herců je to podobně, vy jste byl celý život komik, neláká vás, tím nechci říct, že jste starý, ale s postupujícím věkem neláká vás hrát něco vážnějšího? No já už jsem hrál teďka asi, i když to byla komedie Zdraví nemocný, nakladně jsem hrál vlastně
jaksi vážnější roli, že jsem se nevyvaroval toho. Všichni herci, s kterýma jsem hrál, tak prej byli šokovaní, to pak řekli mojí ženě, mě to do obličeje neřekli, že prostě jsem začal říkat úplně něco jiného, než bylo v textu, a oni na to, normální herci, nejsou zvyklí, proto já i teď nechci, v podstatě už nechci dělat normální, já to nechtěl ani na divadelní fakultě dělat normální divadlo, já jsem to řekl i profesorům a tak. A nechci to dělat i teď, protože jsem si šel vždycky svou cestou a chci dělat, teď tomu říkají alternativní divadlo, já chci dělat divadlo, který mě baví a lidi rozesměje. A třeba to zdraví nemocný, no tak to jsem nakonec ty lidi rozesmál taky, ale na úkor psychický kondice těch herců. Toho divadla. Vy jste vlastní divadlo měl, směšné divadlo, management divadla, řízení divadla a ve srovnání s tou tvůrčí svobodou, kterou máte jako herec, byly to velké kompromisy, které jste musel dělat, abyste vyhověl vkusu diváků, abyste naplnil divadlo, a zájezdy? Hlavně já jsem organizačně naprosto neschopný člověk a takže to měla na starosti moje žena, která chudák jako se s tím musela vypořádat, musela to. A teď ty herci a ten soubor, dávat je všechny pořád dohromady, a teďka navíc ten majitel po nás chtěl čím dál tím větší peníze, a my jsme neměli na ten nájem, takže to zkrachovalo jako dost věcí na těch penězích. No tak vy jich máte asi dost. Tak no jen si nemyslete. Ale tak... jen si nemyslete. Já říkám, jedna z těch firm je ta televize, a já tomu říkám, že je to jako mlátička. Pořád do ní musíte sypat obilí, tedy ty snopy, a vypadávají z toho ty zrnička, což jsou diváci, ale ona se nikdy nezastaví, takže televize spotřebuje jakýmkoliv množství peněz. No nic, o finančních těžkostech si pak promluvíme. Soukromně. A když jsme nakousli Felixe Holzmana, Miloslava Šimka, můžete trochu zavzpomínat na kolegy, s kterými už si nezahrajete a s kterým vás to mrzí nejvíc, s kterými už si nezahrajete? No možná nejvíc s Jirkou Vimrem, který byl můj kamarád, vyloženě ještě i ze školy. On měl přezdívku Klobouk, nosil takový zvláštní klobouk. A to byl člověk, který hluboce přemýšlel a všecko, a měl nesmírný smysl pro humor. My jsme spolu napsali několik věcí a vymysleli, ale a mě to škoda, bohužel podlech démonu alkoholu. No. Já na vás mám poslední dotaz. Já si vždycky podklady pro moje hosty googlím. A já jsem našel článek, kde vaše žena řekla, že jste si ji vychoval. A teď pro mě a pro naše diváky. Luďku, jak se vychovává žena? Já bych to opravdu potřeboval vědět. Já myslím, že je to nesmysl. Žena se vychovat nedá. Ale je pravda, že teda jako... Ona byla hrozně mladá, když vlastně... jsem se s ní seznámila, a i když jsem si ji bral, tak pořád ještě byla dost hodně mladá. A je ještě pořád proti mně hodně mladá, ale teď se to obrátilo natolik, že mám dojem, že ona spíš vychovává mě, protože ono... Jakože to je to, jak říkal Felix Holzman do toho kočáku. No, ono je to tak, že člověk, když čím víc stárne, tak... se pomalu mění jakoby v pomalu,
pomalu jako malý dítě, jo, a ona teď se mnou tak zachází. Legenda české zábavy Luděk Sobota. Tak a od teď legrace stranou. Nyní může platit známá hláška z amerických filmů, která zní: všechno, co od teď řeknete, může být použito proti vám. No, můj další host není policista nebo policistka, ale má k tomu prostředí zatraceně blízko. Obhajovala ty nejznámější české zločince. Je to legendární česká advokátka. Mimo jiné se jí zeptám, jestli už se jí některý z klientů zeptal na známou hlášku Bruce Willise, když už jsme tady u těch hlášek z filmu. Není důležité, kolik lidí jsem zabil, ale důležité je, jak vycházím s lidmi, kteří jsou doposud naživu. Klára Long-Slámová. Tak ještě jednou dobrý večer, paní doktorko. Jak jsem vás uvedl, jste legendární česká advokátka. Paní doktorko, z filmu, a tady jsme se bavili zatím o filmech, vyplývá, že zločinec je většinou trochu gentleman, takový jako Lotr, ale to je to opravdu tak, nebo je to fikce? Fikce. No, záleží samozřejmě vždycky individuálně na tom člověku, jaký je, ale takový ty opravdu zločinci zrovna moc gentlemani nejsou. A kdybyste měla obhajovat opravdového zloducha, někoho, kdo spáchal něco, co se vám příčí lidsky. Vemete to? Určitě. Nebo já spíš směřuju, kde je hranice té profesionality a kde už prostě musíte říct ne, to už je moc. No tak hranice profesionality samozřejmě v rámci profesionality by neměla být, protože to prostě práce. Lékaře se taky neptáte, z jakého důvodu zrovna ošetřoval tohle člověka. Pekaře se taky neptáte, proč zrovna peče housky pro tohle člověka. Prostě je to práce a advokát by měl být schopen obhajovat vlastně každého. Já tu hranici mám, já se k ní později dostanu, ale neměla bych jí mít, protože prostě profík by měl být schopen hájit cokoliv a kohokoliv. Nicméně vy neobhajujete něčí skutek, neobhajujete to, že někdo něco udělal. Vy vlastně poskytujete službu té osobě, která má momentálně nějaký právní problém. A každý má prostě právo na právní pomoc advokáta. Takže já nesouhlasím s tím, co ten člověk udělal, že jo? Víte, já jsem začínal ve vaší profesi a já jsem to nezvládl. Já jsem se specializoval na finanční právo, na daňové právo, taky jsem, myslím, jeden z nejdéle sloužících stále daňových poradců, ale už to dělám opravdu jenom pro kamarády. To bylo úplně začátcí 90. let. A já jsem to s těmi klienty prožíval. Já jsem to psychicky nezvládal. Já jsem tu profesi musel opustit. Já jsem se stresoval za ně. Nakonec to bylo tak, že já jsem se stresoval a oni byli v klidu. Jak tomuhle brání? Někdy připouštím, že ten stres samozřejmě může být větší, proto advokáta, ale je to vlastně vzhledem té odpovědnosti, že jo? Proto já už nerada třeba zastupuju známé nebo někoho z rodiny, protože vlastně vždycky se do toho jakoby máte pocit, že se do toho musíte jakoby víc emočně vložit, ale ono je to na škodu strašně. Takže je nutný se o to oprostit, ale zase advokát není robot, určitý emoce tam vždycky jsou a když se vrátím teda zpátky k té hranici, tak samozřejmě těžko můžete úspěšně a dobře obhajovat někoho, vůči komu třeba máte už jakoby od počátku naprostý odpor, jo. Takže vlastně neměl byste to ryze teoreticky vzít, takový případ. Ono se říká, když chceš přijít o kamaráda, tak s ním začni pracovat nebo mu půjč peníze, to tak je. No, ale když se vrátím prostě k té hranici, tak já prostě určité ty mantinely mám,
Ale jak jsem uváděla předtím, není to dobře, protože ten advokát by měl být skutečně úplně, schopen hájit úplně každého. No, a druhá stránka mince. Setkáváte si s tím, že jste pro lidi taky trochu občas zločinec, protože prostě hájíte zločince, no tak musí na vás být něco špatně. Určitě. To je bohužel takový to hodně zásadní nepochopení role advokáta jako takového ze strany širší veřejnosti. Mnoho právě lidí si na vás takzvaně vybíjí vztek, protože vy jste ten špatný, protože obhajete někoho, kdo něco špatného udělal, ale prostě oni skutečně nepochopí, že ten advokát nehájí jeho skutek. A nemůže být nikdo naštvan na advokáta za to, že někoho obhajuje, ale když už teda, tak pokud ten advokát samozřejmě nevybočí z nějakých mantinelů, nevybočí prostě z hranic, které jsou dány zákonem. Pokud striktně jede podle právních předpisů, které mu ukládají prostě dodržovat práva a povinnosti advokáta, tak není absolutně žádný důvod na to, aby ten nějaký člověk byl na něj naštvaný, jenom protože prostě si dovolí takzvaně obhajovat někoho, kdy něco udělal. V téhle souvislosti bojíte se o sebe někdy trochu? Tak jako byly samozřejmě určitý případy, kdy z nich vyplynulo určitý potenciální nebezpečí, ale já se jako nebojím o sebe, nemám jako důvod se bát o sebe. Mám takovou jenom otázku. Teď se hodně mluví o ovlivňování policie a státních zástupců ze strany politiků. Máte pocit, že policie je úplně nezávislá, že tam něco takového je vyloučeno? Já to říkám jenom proto, že mnoha lidem není úplně zřejmá to rozhraničení mezi policií a státním zastupitelstvím. No, jako na rovinu, já ze své mnohaletý praktické zkušenosti si nemůžu na práci policie, práci státního zastupitelství, práci soudu de facto stěžovat. Jsou případy výjimečný, kdy nejsem spokojená s něčím a umím to dát hodně dobře nebo hodně zásadně najevo, ale v takové té většině, v tom globálu prostě, já nemůžu říct, že bych považovala policii snad za závislou nebo... No mě akorát teď zarazilo jaksi taková diskuze, jestli policie má zkoumat, jestli ten případ má naději u soudu nebo nemá, ale to snad policie není. Ta má zkoumat, ta má šetřit všechno, co dostane do ruky a to asi je spíš role státního zastupitelství. Samozřejmě musí postupovat v rámci zákonných mantinelů a pak, když tam jsou skutečně zásadní skutečnosti, které svědčí o tom, že došlo ke spáchání trestného činu a o tom, že ji spáchala konkrétní osoba, tak samozřejmě tak já samozřejmě mluvím o té kauze Čapí hnízdo, ale o tom, jestli nechcete tak mluvit, tak se bavit nemusíme. Lžou vám klienti často? Ne. Já si pamatuju, na právnické fakultě pan profesor Kučera nám říkával: vážení kolegové, mnoho z vás bude dělat advokáty. V takovém případě nezapomeňte, že váš klient vám vždycky lže. Ne proto, že by vám chtěl lhát, ale on tu svoji pozici vidí takhle nějak a snaží se vás o ní přesvědčit. Ale vy musíte vědět, jaké argumenty chce slyšet ten soudce a na toho klienta se moc neohlížet. Vidíte, nelžou vám? Ne. Tak určitě někdy to zkouší, ale oni vědějí, že to poznám a že to nemá smysl, aby lhali svým advokátovi. Mamince advokátovi se má říkat pravda. Když se vám v životě stane něco opravdu nepříjemného, jsou dvě možnosti. Buď se tomu postavím, anebo se tomu vyhnu, nebo uteču. Jaká jste? Abych pravdu řekla, že mě se úplně jako nepříjemné věci teda nestávají, takže já musím zapátrat ve svých nebo něco paměti. Těžkého, když mám před sebou nějakou prostě těžkou věc. Buď se tomu postavím, anebo se prostě vyhnu, obejdu to, uteču. Já si matně vzpomínám na nějaký úplně jako těžký situace, který by člověk neměl zvládnout. Nevím, ale asi jako kdyby na to skutečně došlo, tak určitě bych se tomu postavila, ale nějak nebylo tolik příležitostí. já mám samý dobrý zkušenosti v rámci svého vlastního života, takže... Tak další tém. Já teda utíkám obvykle jenom se psem. A vím, že jste milovnice psů, psů podobných plemen. Já mám Rottweilera. Vy a psy, kde jste k tomu přišla?
jak hluboký je to vztah? Já tedy nevím, já se ptám, protože dopředu neznám odpověď, protože jsem si to vygooglil. Já jsem vlastně vyrůstala se psy od svého narození. Vlastně od jak živa. Nepamatuju si období, že bychom neměli psa. Takže je to takový přirozený dost pro mě a mám k tím opravdu vztah. A já jsem si vygooglil, že to jsou bojová plemena. Tak já mám ráda všechny psy, ale už je to hodně dlouho, teda už téměř 20 let vlastně mám tato plemena. Nejdřív jsem měla bull teriérku a teď mám amerického staffordshireského teriéra. No já jsem chtěl vyprovokovat debatu, jestli my chovatelé těchto ostřejších plemen máme držet trochu pohromadě, protože jsou trochu hodní. No, akorát mě taky rozčiluje ta debata, že vždycky, když někoho hryznou, tak je chtějí zakázat. Takže tak já nakoukám na tu svoji reminku a říkám si, holka... Tak v první řadě nebudeme nazývat bojovými, že to je takový označení, který si zvolila veřejnost, která je úplně nezná tady ty psy. A jako to je s lidma, že je prostě... ten pes může být takzvaně magor, ale většinou je to o výchově. Takže já jsem nepoznala jsem tyhle ty psy, že by byly sami od sebe prostě zlí. Zpátky k právničně. Když člověk jde na práva, tak má nějakou vizi. Chce být spravedlivý, chce pomáhat lidem, nebo chce být soudce. Nakonec jste advokátka. Toužila jste potom vždycky, když jste šla na práva, chtěla jste být advokátka? Když jsem šla na práva, tak jsem byla rozhodnutá, že půjdu do advokace. A nechtěla jste být soudkyně, to znamená tou, která rozhoduje, která to nakonec rozčísne. Ty advokáti se snaží a... Že vy jste ji taky hrála v televizi Nova, jste hrála soudky. Jo, jako bylo období, že jsem měla takový zaječí úmysly, nicméně... Ta advokacie mě baví a naplňuje mě, takže tu potřebu už v současné době nemám. A vidíte nějaký rozdíl přístupu klientů? Já se přiznám, že v 90. letech v době té právní praxe, tak mě to někdy jaksi rozčilovalo. Já jsem doma nadával, protože klienti volali v sobotu, v neděli, večer, v 7 hodin ráno, nakonec, a protože jsem dělal to finanční právo, tak někdo chtěl třeba založit firmu v Lucembursku, pak jste zjistili, že se nedomluví ani v hotelu, v recepci, natož mu pak máte vysvětlovat dividendovou politiku v cizím jazyce. Změnil se trošku ten přístup, je to rovnoprávnější. Moje osobní zkušenost je, že v těch 90. letech to bylo. Tak ty klienti. Asi si lidi tehdy opravdu mysleli, že kdo má peníze, může všecko. No? Tak klienti samozřejmě, pokud mají problém akutní, tak vědí, že můžou zavolat kdykoliv. Jo? Ale pokud to není akutní, tak samozřejmě není úplně příjemný, když vám někdo zavolá v 5 ráno, v sobotu nebo v neděli a tak. Myslíte si, že naše... soudy nebo spory se můžou trošku posunout k té americké praxi, protože teď tady pravděpodobně bude schválena možnost těch kolektivních žalob, což znamená, že různé ty spotřebitelská sdružení můžou upřímně zažalovat řetězec, protože neměl na párátku napsáno, že se tím můžete píchnout. To, co vidíme v té Americe. Myslíte si, že se můžeme dočkat takovýhle soudních sporů? Já si třeba pamatuju, to mě velmi zaujalo, že v Americe se rodina zloděje aut, který se v ukradeném autě zabil, žalovala provozovatele toho hlídaného parkoviště, ze kterého to auto ukradl, protože kdyby byl pořádně hlídal, tak by se ten jejich syn nezabil. Myslíte si, že tohleto... Takhle, je to zase individuální. Určitě jsou zde lidé, kteří žalují takzvané absurdity. Jo. Pakliže v tom dokonce vystupuje jako jejich zástupce advokát, tak já se kolikrát divím, že vůbec ten advokát do toho šel. Takže jsou absurdní případy i v rámci České republiky, ale že by se to jako ve většině případů někam takhle sunulo, to si nemyslím. Ten náš systém je navíc úplně jiný. A ono ani v té Americe to není tak, jak se jakoby píše, protože jednak stát od státu je to tam jiný. A zase většinou ty případy, které jsou vidět, jsou prostě takový ty, který jakoby zaujmou, ale že tam miliony dalších jiných normálních běžných případů, to už lidi nevidí. A tak tam je to tak, že když máte pocit, že jste zkrácen na svých právech, tak se máte právo obrátit kdykoliv na soud,
ten tedy zjistí, jestli jste zkráceni na svých právech, že třeba jste se opařili horkým kafem. No. Tak tam to právo je i tady nás... de facto, ale prostě nikdo si nedovolí tady ty absurdity žalovat, protože ví, že to je prostě bez šance, nebo měl by to vědět. Že jo. A ve svém oboru jste hvězda. To nikdo nemůže popřít. Myslíte si, že vám to pomáhá u soudu? Tak já nevím, jestli jsem to, ale... No, nevím, co na to říct. Tak jsem jestli máte pocit, že neznámý advokát má u soudu prostě horší pozici, než když tam přijde hvězda vašeho typu? Já myslím, že to je prostě individuálně zase o tom konkrétním člověku. Čtete Černou kroniku? Když to existuje. Čtu sekci krimi. Ano. Máte, no, právníci nemají dobrou pověst. Znáte takový ten vtip, že přijdou dva právníci do restaurace a vytáhnou svoje sendviče a servírka přijde a řekne, prosím vás, tady nemůžete jíst vlastní jídlo. A oni zareagují po právnicku, oni si ty sendviče vymění. Že? Pak už to není vlastní. Tak mají právnice dobrou pověst nebo špatnou, jak to vidíte? Tak já myslím, že mají špatnou pověst, no, ale když zase někdo něco potřebuje z právnické oblasti, tak je rád, když se tomu právníkovi dovolá, že? No, já bych si s váma rád povídal ještě hodinu o tom, co bylo a co bude v právní branži, ale náš čas je vymezen. To byla Klára Long-Slámová. Ta je úžasný člověk.